Karle, slyšíš nás? Slyším. To je peklo, co? Je to peklo. Krátce z kultury. Režisér Jan Švankmajer připravil hezký dárek k právě uplynulému výročí konce druhé světové války. V těchto dnech má premiéru jeho nový snímek Lekce Panzerfaust. Středa, 23 hodiny, 15 minut. Jsme svědky dramatu jednoho mladého života. Bez zlomku vteřiny se mu může zhroutit celý svět. Skočte! Nemáte žádnou šanci? Skočte! Já skočím! Ale chci mít dole auták s plnou nádrží a volnou výparovku na Plzeň! Auta nejsou! Já jsem rád, že v tuto chvíli mohu přivítat u nás ve studiu milého hosta, náměstka ministra školství Nizozemského království, pana Hanse van den Reina. Pan van den Rein působil ve své zemi prakticky na všech úrovních, na všech stupních tamnějšího školství. Začal učit na základní církevní škole v Nijmegenu, poté přešel na soukromé gymnázium v Gorinchem jako zástupce ředitele školy již a těsně před nástupem do své poslední funkce působil jako rektor na univerzitě Lothara Brocka v Den Haagu. Pane van den Rijne, vy jste v Praze na krátké pracovní návštěvě. Můžete zhodnotit vaše poznatky a postřehy z návštěvy několika škol v naší republice? Potom, jaké bylo setkání s vašimi českými kolegy? Co jste si z něho odnesl? A poslední otázka, jaké jsou podle vás trendy a tendence v oblasti vzdělávání ve světě vůbec? Musím se vám opět přihlásit, protože je mi úplně na zvracení. Žádnou novinku zatím nemám, ale všude se tady válejí kusy masa. Je to tady jak po válce. Policie zatím ohledává místo činu, kde to vypadá jak na jatkách. Je to peklo. Zajistila už, Karle, policie nějakou stopu? Policie zatím zajistila takovou sekeru. Víc informací zatím nemám. A až budu mít nějakou novinku, tak se přihlásím, protože to je svinstvo, co se tady stalo. To je síla. Ale já to dám do pořádku. Povedlo se ti to. A voní? Nádherně svěže. Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! V poslední době nám vyčítáte, že v našich lekcích trochu zapomínáme na děti. Proto jsme opět zařadili do dnešní lekce poněkud volnější žánr. Je jim pohádka. Budeme si vypravovat o dvou bratrech, jak šli do světa. Na úvod si jako obvykle zopakujeme některá slovíčka. Schöne Haube. Pěkná haubna. Schöne Haube. Pěkná haubna. Da Steckbrief. Zatykač. Da Steckbrief. Zatykač. Urplötzlich. Velmi náhle. Urplötzlich. Velmi náhle. Da Urlaub. Dovolená. Der Urlaub. Dovolená. Mercedes. Dívčí jméno. Mercedes. Dívčí jméno. A nyní si řekneme jako obvykle celé věty. Schöne Haube, was machst du? Ich plane unser Urlaub, plánuji naší dovolenou a balím buchty. Půjdeme do světa? Das hat noch Zeit, to má ještě čas. Ich muss noch diese schöne Haube sauber machen.
Guten Tag. Půjdete s námi. Guten Tag. Přinesli jsme si na vás zatykač. Es ist ohne Stempel. Aber wir gehen mit Sie, wenn Sie kommen an, aber zu fahren. Nemáte štempel, ale půjdeme s vámi, když přijdete, ale přijedete. Angezogen, aber ausgezogen. Oblečení, ale neoblečení. Bewaffnet, aber unbewaffnet. Ozbrojení, ale neozbrojení. Tak teda gut. Guten Tag. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Schöne Haube. Myslím, že půjdeme do světa urplecklich i hned. Urlaub in Südamerika. Dovolená v Jižní Americe. Halo. Halo. Kde jste kdo? Halo, kdo jste kde? Halo. Halo. Nefytěli jste tudy jít dvě osoby? Dobrý člověče, neviděl jsi tudy jít dva bratry? To je trapný. Sás jak plpci. Zaražený postup. A někdy možná naschledanou, milí diváci. Jestli se uvidíme při lekci německého jazyka... Alles Gute! Vám opět přihlásit, protože je mi úplně na blití. Tak otřesné záběry jsem už dlouho neviděl a jsou opravdu strašné. V tuto chvíli to tu vypadá asi tak, že se to tu začíná mejt. Policie končí svou práci a jak říkám, uklízí se tu ta spoušť, z které, jak už jsem říkal na začátku, je mi úplně na nic. Takové pohlavní zneužití jsem už dlouho neviděl. Všude se tu válely kusy masa, jako kdyby sem někdo hodil atomovku. Ano, okamžitě se vám přihlásím s dalšími novinkami, ale nevím, protože je tu strašnej smrad.